Czemu? Ale běž ten středí, kdo se budete sedět, tak želvy. Baba. Ne, sednout ne, ještě půjde děda. A děda. Jo, děda. A kde je tam šlo? Dědo, dědo. Dědo. Ty běž. Mami. Táta, mami běž. Mami běž. Takže hráme na želanie pre Romana a pre jeho manželku Danu do Ostrava. Mobil. Mobil. Halo. Halo. Tak jako. A to čo je? Ty máš. Jo, počkej, ti dám, počkej. Že ti, že mu zavolám. Jože, mama ti zavolá. No, to dám na Facebook. Jo, to taky. Hážiš tím.